Dobrý večer, milí přátelé i ti ostatní. Vítám vás u komentovaných zpráv. Dnes máme neděli 16. 6. 2019 a vy uslyšíte novinky, které budou komentované. Vedle sebe vítám Vladimíra. Vladimíre, dobrý večer. Dobrý večer i vám, vážení přátelé. Dobrý večer i vám, nevážení nepřátelé. Já jsem ráda, že si to rozvedl, to, co jsem tady jenom tak lehce nadhodila. A jdeme na to. Dneska se v první zprávě budeme věnovat Lidicím. To, co se stalo v sobotu, to nás opravdu tady téměř uchvátilo na lůžko. Opravdu nepříjemná situace v Lidicích se stala, když chtěli noční vlci pokládat věnce při pěkním aktu v Lidicích. Podíváme se na to, co se píše. Šílená ostuda v Lidicích. Rusové, co osvobodili koncentrační tábory, mají nosit ke vstupu říšský znak Adolfa Hitlera, toť otázka. K tragickému vyhlazení Lidic přijeli ti, kteří nás osvobodili, zachránili tisíce, možná miliony životů občanů Československa a samozřejmě s jejich výsostným znakem, ruskou trikolorou. A jak se zachoval faktický nácek Filip Petlička, tak já si to zvětším, abych to tady měla trochu lépe k přečtení. Ruské trikolory sem nepatří a snad by mohl dodat, že nás osvobodila americká armáda s Adolfem Hitlerem v čele. Kam až se dostane přepisování dějin, byla přítomna ministryně spravedlnosti Benešová či předseda parlamentu České republiky Radek Vondráček. Den v Lidicích započal mší. Kněz pověděl, musíme bojovat proti zlu a v Eucharistii sjednotit oběti z Lidic. A následně vyhnal Filip Petlička noční vlky, protože provokativně přijímají ruskou trikoloru. Mají nosit snad Rusové říšskou nebo US Army? Od kdy jsou v České republice zakázány znaky jiných států než české? To je nový zákon, pane Petličko? Samozřejmě, že ne. Ta pointa šmejdů, jak vygumovat Rusko, je jinde. Sovětské znaky neexistují, neb Sovětský svaz už není. Rusové nás pod trikolorou neosvobodili, takže se to nosit nesmí. I Slováci budou mít zakázán přístup, nebo si musí vzít slovenská prezidentka znak US Army a zatajit, že je Slovenka, protože tehdy byla Českoslovenka, tudíž zdůvodnění oficiální. Sovětský svaz byl mezi vítěznými mocnostmi, které se střetly s německými nacisty. Nacisté plánovali vyhlazování takzvaných podlidí, antropologicky se nehodících k teutonickému poněmčení, tedy germanizaci. Petličkovi však vadily ruské trikolory, které v druhé světové válce nesymbolizovaly Sovětský svaz. Tudíž i Čaputová a další mají smůlu. Vezmou si americký znak nebo se nebudou hlásit k žádnému státu? Kam až ten opět nenávistný idiotismus zajde? Nebo je to osobní náckovská aktivita pana Petličky a měl by být za náckovské chování vyražen? To samé dělalo gestapo, také třídilo lidi. Tak, petice proti postupu vedoucího oddělení vztahy s veřejností památníku Lidice. Pokud budete mít zájem, vážení přátelé, existuje tato petice, kterou já jsem již podepsala a jedná se o nesouhlas s tím, jak se pan Petlička zachoval. Samozřejmě, že mezi nočními vlky byl také pan, vydržte chviličku, který se vyjádřil, já jenom to tady trošinku to. Jaroslav Foldyna, který se vyjádřil k celému incidentu a už to tady mám. Hajzl. Kauza Foldyny v Lidicích pokračuje. Nadávky a něco navíc. Parlamentní listy tady máme. Poslanec Jaroslav Foldyna ČSSD se dostal včera do křížku s organizátory pietního aktu v Lidicích, kdy dorazil na motorce uctít památku obětí německého nacismu. Postoj jednoho z organizátorů, který řekl, k Květiny můžete položit, ale nepřejeme si, abyste vy, co pokládáte květiny, měli na sobě nápis v azbuce. Přijde jako postoj bezpáteřní loutky. Ne, nevěřím, že by náš národ tak hluboko klesl. Je to postoj vystrašené figurky, která bezpáteřně a iniciativně se hrbí s dobou, uvedl k tomu Foldyna. Do diskuze se následně zapojil i komunistický poslanec Zdeněk Ondráček, a to na facebookovém profilu novináře Žárka Raptora Jovanoviče. Filip Petlička, vedoucí vztahu s veřejností státní příspěvkové organizace Památník Lidice, se na svém Facebooku profilu tedy chlubí, že poté, co sejmul Vodičku, předsedu spolku bojovníků za svobodu, který nesměl na letošním pietním aktu Lidice 2019 vystoupit s projevem, tak si poradil i s invazí motorkářů Nočních vlků, když je odmítl nechat položit květiny k památníku ve vestách s nápisy v azbuce. Na jediné Rusy, které na pietě byly, ale koule neměl. Zástupci ambasády Ruské federace položit věnce nechal. Napsal k celé věci Raptor Jovanovič ve svém facebookovém profilu. Filip Petlička, vedoucí vztahu s veřejností státní příspěvkové organizace Památník Lidice, se na svém facebookovém profilu chlubí, že sejmul Vodičku. Já to posunu. Tak a právě na tomto, na reakcích, na to, co on tam napsal, se objevila i projev nebo vložka pana Ondráčka, který právě řekl, že je to hajzl. Tak, mně se to teďka ztratilo, ale už to tady zase mám zpátky. Takže tady. No a dále už se pan Ondráček k tomu nevyjadřoval. To bylo jediné, co řekl. Proti postupu Filipa Petličky se objevila také petice, a to na serveru petice24.com, jak jsem říkala. Protestujeme proti postupu Filipa Petličky, který dne 15.6.2019 při pietním kladení věnců neumožnil Nočním vlkům položit věnce k památníku. Požadujeme jeho odvolání, nesouhlasíme s přepisováním historie, píše se v petici, kterou si můžete najít na Parlamentních listech v tomto článku a můžete ji teda i také vy podepsat. 10. červen 1942 byl temným dnem v historii naší země. Tento den nacisté vyhladili obec Lidice, povraždili stovky lidí a obec jako takovou srovnali se zemí. Změnili dokonce i koryto potoka, který zde tekl. Od konce války si v naší vlasti připomínáme lidickou tragédii a z úst celé řady osobností zní, že na osud této obce nesmíme nikdy zapomenout. K témuž letos vyzval i poslanec Jaroslav Foldyna. Požádal své spoluobčany, aby také nezapomněli, kdo má lidický masakr na svědomí, tedy nacistické Německo, a kdo nás od nacistů osvobodil. Většinu území Československa osvobodili sovětští vojáci. Samozřejmě, že mu hned bylo vpáleno, že i v 68. roce zde byly sovětská vojska. Nicméně je to jasný fakt, to, co se stalo, v Lidicích nesmí být nikdy zapomenuto. Já to trošku tedy zkrátím. Vladimíre, co ty na to říkáš? Já už jsem se vyjádřil v jednom komentáři, takže ukradené Lidice, tak jako ukradené Kosovo, tak to přepisování dějin, tady u nás trochu teda jinak, ale připadá mi to tak, že ten svět je teď tak absurdní a to, co se děje, to je něco neslíchaného. Je tady ještě spousta lidí, kteří byli informováni, tak jako my, jako děti, jsme věděli přesně, co se v Lidicích stalo, ale v současné době se to nenosí, takže dějiny se přepisují se všude a měří se dvojím metrem. Nikde tady nezazněl jeden důležitý fakt. Ti Noční vlci nebyli Rusové. To byla česká odnož Nočních vlků. A protože se tito motorkáři hlásí k idejím Nočních vlků, proto tam byly ty nápisy v azbuce. Ale pan Petlička zakázal položit věnce na pietní místo obyvatelům České republiky, těm motorkářům. A to je už do nebe volající německý fašismus. To je jedna věc. A druhá věc. Uvědomte si a poslouchejte a čtěte ve všech informacích z mainstreamu, že se nehovoří o Němcích, ale o nacistech. A krásně to napsal na Protiproudu, teď nevím, kdo to tam napsal, že hledá, nebo jestli to bylo v Nové republice, že hledá stát nacisticko, protože to neexistuje. Nikde se neuvádí, že to byli němečtí fašisté, němečtí nacisté. A navíc uvědomme si, kdo osobně nařídil ten masakr v Lidicích a srovnání Lidic se zemí. Byl to sudetský Němec, vážení. Karl Hermann Frank, narozený v Liberci. Sudetský Němec. A s těmito jeho pohrobky, kteří podepsali ustanovující listinu sudetoněmeckého landsmanšaftu, tak tam byli podepsaní podobní týpkové, nacisti, vysocí SS důstojníci, vysocí členové NSDAP, kteří unikli potrestání, a další i sudečtí Němci, členové NSDAP, SS a různých německých fašistických spolků. A s těmito Němci se nyní naši politici, například pan Herman, pan Bělobrádek, pan Herman je, myslím, že ze TOP 09. To byl KDU ČSL. Nebo KDU ČSL, je stejně jako, ano, KDU ČSL, stejně jako Bělobrádek, ale byla tam i paní Marksová Tominová z české ČSSD a ČSSD tam nařídilo pan ministr Petříček Podivenskému, což je český minister zahraničí, aby na srazu sudetských Němců taky vystoupil. A tady máme ten paradox. Zatímco naši politici si vystupují na srazu Němců, kteří se přímo podíleli na vraždách českých lidí a na masakru v Lidicích, tak u nás nesmí vystoupit lidé hlásící se k odkazu nočních vlků, kteří nedělají vůbec nic, než že jezdí po výročích a památnících a vzpomínají na své předky, kteří položili život při obraně v podstatě lidství za druhé světové války. To, co udělal pan Petlička, tak mimo jiné podle fotografie to je nějaký cucák, který chce být důležitý. Poturčenec horší Turka, který chce být in, abych tak řekl. Takže ten opravdu tam nemá co dělat. A mě by zajímalo, ale opravdu by mě moc zajímalo, co by se asi dělo na oslavách konce druhé světové války v Plzni, kdyby se tam objevili nějací lidé a řekli tam veřejně popravdě, kolik padlo Američanů při osvobozování Plzně. Slovy jeden. A ten tak, že opilý spadl z korby auta a následující kolona auto ho přejelo. Jaký to rozdíl, když jenom v Praze 9. května, tak tam zemřelo minimálně okolo 100 ruských vojáků, těmi ostřelovači a těmi sesáky. A vemme si, že tehdy sovětská armáda, musíme říkat, tak ta měla asi 160 000 obětí při osvobozování Československa předválečného, zatímco na našem území padlo 116 Američanů. A ještě k té Čaputové. Ona, paní prezidentka Slovenska, by neměla právo být na zpětním vzpomínkové akci v Lidicích, protože v době, kdy se to tam stalo, kdy tam byli vražděni čeští nevinní lidé, tak její stát, slovenský stát, byl přece součástí fašistického německého soustátí. Takže Byl by to stejný výsměch obětem, všem obětem nejenom v Lidicích, ale vůbec i řádění Němců tady u nás za války, jako byla přítomnost Angely Merkelové ve Francii při vzpomínkové akci na vylodění v Normandii Overlord, ten D.D., jako představitelka státu, který ten stát tam v podstatě jenom na plážích různých zabil na 12 000 lidí. A jenom ještě jednu věc, poslední věc k tomuto. Nikdy bychom neměli zapomenout, že za období 6 let německé okupace a 2 let před okupací řáděním ordnerů a Freikorpsu v Sudetech, pohraničí, tak zemřelo 360 000 českých lidí a dalších 23 000 lidí zemřelo do 1 roku na následky zranění nebo útrav v koncentračním táboře. A byli to Němci. A to je další věc, co říkáš tomu, že se dneska nepíše němečtí nacisté, němečtí okupanti, ale jenom nacisté, aby tam nezazněly ten národnost, to Německo. Tak mě to nepřekvapuje, to už trvá delší dobu, protože pokud půjdete do Terezína na prohlídku, tak vám budu ukazovat ty budovy tam a tak dále a bude se mluvit jenom o nacistech. A když se jeden známý zmínil, no ale to nebyli Němci, a mě říkal, ale my to nesmíme říkat. Prozradil potom ten průvodce, že mají zakázáno, aby mluvili o Němcích nebo německých nacistech, smí mluvit pouze o nacistech. Takže pokud někdy pojedete do Terezína, podívat se na malou pevnost a podobně, tak vám takto bude ten výklad prezentován, že to nebyli Němci, ale pouze nacisté. Já mám tedy ještě jeden velice kritický pohled na obraz, který je v Lidické galerii, a sice je to obraz od malíře, který je v současné době velice ceněn, ale byl to normální nacista. Byl to SSák, který byl po válce, po norimberském procesu vydán do Československa s tím, aby tady byl souzen. On byl odsouzen k trestu smrti, nicméně ten trest smrti mu byl zmírněn na doživotí a protože podepsal spolupráci, tak byl propuštěn. Z StB. Z StB spolupráci samozřejmě. No, on odjel do Německa, do západního Německa, kde maloval a jeden obraz, který má název Onkel Rudy, byl předán do Lidic. Tak mně to přijde, protože je to obraz, který má velkou cenu, tak tam byl umístěn a mně to ale přijde, že je to výsměch těm obětem. My jsme tady měli u nás, ještě než zemřela, tak byla u nás jedna pamětnice, která žila vedle ve vesnici a chodili do Lidic do školy, paní Blahníková konkrétně, a ta právě zažila ten šílený šok, kdy jí bylo zakázáno, že nejdou do školy, že škola je zavřena a de facto tedy z té vedlejší vesnice oni věděli, měli informace, co se tam děje. A někteří ty její spolužáci, ukazovala mi fotografii, tak prostě byli zavražděni. Ono totiž to bylo tak, že ta obec Lidice byla obklíčená, nikdo nesměl ven, ale všichni mohli dovnitř. A právě ti někteří spolužáci Irenky Blahníkové, tak ty se šli podívat, co se tam děje, a protože to byly děti, ale bylo jim okolo 10-11 let, tak zřejmě skončili v Chelmnu v těch pojízdných plynových komorách, v těch autech, protože tam ty děti byly vražděny. No, ale chlapci byli zastřeleni. Nad 15 let. Nad 15 let. Do 15 let ty děti byly převezeny do koncentračního tábora Chelmno. Ty, kteří měli, ti malí, hodně malí, ti byli arizováni, to znamená byli předáni do rodin německých a v podstatě těch dětí se vrátilo hrozně málo. A já jsem četl dneska jeden příběh takového mladého chlapce, který byl předán k výchově do Německa a po válce, když se dozvěděl, že to, ty jeho pseudoněmečtí rodiče mu to přeřekli a on chtěl vidět po válce už jako dospělý, nebo skoro dospělý člověk svoji matku, tak přišel a říkal, byl to pro mne cizí člověk. Vlastní matka, vrátil se k těm pěstounům. I toto zavinili němečtí fašisté, prosím. No, ta obec, kde bydlela ta paní Blahníková, se jmenuje Mokropsy a je to ano. Hned vedle. Ano. Když jsme u armád, tak se podíváme, co se chystá tady u nás. 21. srpen má být vyhlášen památným dnem obětí invaze a následné okupace vojsky Varšavské smlouvy. Členové 8 z 9 frakcí Českého parlamentu vystoupili s iniciativou, aby právě ten 21. srpen byl vyhlášen památným dnem. Informovala o tom v sobotu tisková služba parlamentu. V noci z 20. na 21. srpna 68 vstoupili na území Československa vojáci Sovětského svazu a 4 dalších zemí Varšavské smlouvy v celkovém počtu asi 300 000 lidí. Podle společného rozhodnutí vůdců Sovětského svazu, NDR, Polska, Maďarska a Bulharska byli vojáci těchto zemí odesláni do Československa, aby zastavili politické a sociální reformy, které zde probíhaly a které získaly název Pražské jaro. Komunisté se budou návrhem zabývat ve středu. Podle místopředsedy klubu KDU-ČSL Jiřího Miholy se tato iniciativa objevila po parlamentních debatách ohledně návrhu zákona předloženého v ruské státní dumě. Ten se týká uznání účastníků invaze do Československa v roce 1968 za vojenské veterány. Kromě poslanců podobnou myšlenku jednoho ze zástupců ruské dumy odsoudil i Miloš Zeman. Český prezident osobně vyjádřil svůj postoj ruskému velvyslanci v Praze Alexandru Zmejewskému, kterého v této souvislosti povolal na Pražský hrad. Podle ruské diplomatické mise velvyslanec ujistil prezidenta, že Rusko odsuzuje vyslání vojáků státu Varšavské smlouvy do Československa v roce 68 a mluvil o nezměněném ruském hodnocení událostí z tohoto roku. V komentáři z 5. června na ruském velvyslanectví uvedli, že oficiální pozice Ruské federace k událostem v Československu v roce 68 je zakotvena v preambuli smlouvy o přátelských vztazích a spolupráci mezi Českou republikou a Ruskou federací z roku 1993 a zůstává neměnná. Tak tady máme poznámku. Česká republika a Ruská federace. Přejít se si definitivně skoncovat s totalitní minulostí spojenou s nepřípustným použitím síly proti Československu v roce 1968 a s dalším neospraveditelným setrváním sovětských vojsk na československém území, jehož materiální důsledky jsou řešeny příslušnou dohodou z 1. dubna 1992 se dohodli takto. To stojí v preambuli smlouvy. Podle českých a slovenských historiků během událostí doprovázejících zavedení vojsk do konce roku 1968 zahynulo 137 civilistů z Československa. Podle výpočtu ruské strany během prvního měsíce sovětská vojska ztratili 12 lidí. Tolik celá zpráva. Vladimíre. Za prvé, toto opakovaně ve ruské dumě, tedy ve sněmovně, navrhuje jeden jediný poslanec, a je to podobný poslanec ražení našeho pana Štětiny. To je takový šílenec, který by nejradši pustil na celou Ruskou federaci atomové bomby. A takže podle jednoho takového šílence typu pana Štětiny se nemůže brát ruská politika, to je jedna věc. A druhá věc, proč se dneska nehovoří o tom, že hlavním viníkem, kdo v podstatě trval na vojenské intervenci, byl východoněmecký Walter Ulbricht. Protože tehdy, když si vezměte materiály, tak tehdy se hlasovalo a převážili tam 3-2. A na nátlak Waltera Ulbrichta Brežněv povolil intervenci. Ono se mu do toho moc nechtělo. A druhá věc je, vážení, už jsem to říkal několikrát. Mně se dostali do rukou, samozřejmě později, mnohem později, materiály a já jsem nucen znova zopakovat, že byl jsem strašlivě pobouřen, rozčílen, znechucen, nenáviděl jsem všechno, co bylo ze Sovětského svazu, Sovětský svaz. Ale po zjištění všech skutečností jsem musel uznat, že 21. srpna 1968 nám vpád vojsk 5 států Varšavské smlouvy zajistil 20 let klidného a spokojeného života. Protože pokud by sem nepřišli a Pražské jaro pokračovalo tak, jak bylo naplánované, to, co se tady děje po 89. roce, bylo plánováno už v 68. Takže takové jsou opravdové skutečnosti, fakta a pravda. Ano, je to tak. Podíváme se na další zprávu. Hodně se mluví i naši hosté často mluví právě o tom, co se děje na ulicích, o demonstracích, milionů chvilek pro demokracii v uvozovkách. Co zatím vlastně je a kdo zatím stojí? Podíváme se na článek ze Skryté pravdy. Babiš stihl trest za reinkarnaci kolaborantů z ČSSD, měl udělat koalici s SPD. Jako šéf Agrofertu musel Babiš udělat mnoho strategických rozhodnutí, stejně jako předseda vlády. Nyní mu však začíná lámat vaz nejhorší strategické rozhodnutí. Do vlády vzal kolaboranty, kteří neobhajují Českou republiku, ale Brusel na to a k ochraně používají tajných služeb, aniž národu sdělí, kde je hranice a jejíž dlouhé prsty zasahují od RRTV, tedy od Rady pro rozhlasové televizní vysílání přes BIS, prapodivné ministerstvo zahraničí až přes kontakty ze CIA a honem na obyčejný český lid, jak v roce 1939. Tak kdo zatím je? ČSSD a samozřejmě lidé to cítí, vědí, kam až sahá moc ČSSD na Facebooku, kam sahá moc ČSSD do justice, do státních orgánů, do internetu, do osobních svobod a garance České televize lhát lidem do očí za posvěcení ministerstva vnitra a RRTV pod gescí ČSSD. A kdo drží ochranou ruku nad politickými neziskovkami? Opět ČSSD. Kdo brání referendu o členství v Evropské unii? Opět ČSSD. Kdo rozvrátil inkluzí školství? Opět ČSSD. Kdo držel vlastizrádce či lépe kolaboranty s Evropskou říší na ministerstvu vnitra z řad evropských hodnot a ještě je platil? Chovanec, Hamáček a opět ČSSD. Samozřejmě musel Hamáček jako ministr vnitra vědět, že na Václaváku nedemonstruje lid, ale chátra, co je závislá na evropských dotacích. Umělecká fronta v čele s dotovaným Hrušínským, milionářem Klusem a dalšími a měla by o ně přijít, proto je ochotná za demonstrace platit. Hamáček vrazil Babišovi kudlu do zad a Babiše strategické rozhodnutí jít do vlády s touto ničeho se neštítící skupinou bylo jedno z nejhorších. Přitom z SPD by měl jednoduchý život, pokud by splnil několik jednoduchých podmínek. Neotevírat dveře migrantům, hájit pozice České republiky a zastavit platby neziskovým organizacím, které vymývají mozky dětem ve školách a ovládají mass media. I ministry mohlo mít ano své. Kudlu v zádech už asi Babiš nevindá. Je příliš hluboko a naštvaní lidé, nikoli zaplacení propagandou a ze zahraničí, jak se provalilo, se už houfují jinde, čas přichází. ČSSD je zlo a dokud nezmizí, Václavské náměstí bude plné a může se Hamáček a jeho miniparta nějak zpamatovat? může, pokud odkryje karty, přizná, kdo osobně řídí cenzuru, kdo pronásleduje občany České republiky a vyhodí kolaboranty napojené na Brusel a USA. Čas přichází, premiére Babiši, a podzim bude asi horký. Mimochodem i lidé v čele s Jourovou za ANO se v Bruselu začali chovat jako zločinci a bojují proti svému národu. Babiši, není toho nějak moc? Kdo to napsal? Je to ze skryté. Je tam jméno? Bohužel to tady nemám, to jméno. Ráda bych to zveřejnila, ale... Ten člověk, co to psal, nezná fakta. A nezná ani, jak funguje politika. My, kteří jsme v úzkém spojení s Tomem Mokamorou, tak víme, že první jednání probíhala o společné vládě, probíhala mezi ANO, SPD za podpory komunistů. Byla to vláda podle všech politologů nejstabilnější a dobrá. Dokonce už se projednávalo, a Tomio Okamura o tom hovořil, průniky svých programů, priority se byly stanoveny, dokonce jsem věděl i 17 bodů, které Okamura položil na stůl, že od nich neodstoupí, a Babiš je v podstatě akceptoval. Ale potom přišel telefonát z Berlína od Angely Merkelové, následovala návštěva blesková designovaného tehdy premiéra Andreje Babiše v Berlíně, a po návratu bylo všechno jinak a už znova oslovil ČSSD, které už mu jednou nevyhovělo. Proč? A ten, kdo to psal, tak to neví. Protože Andrej Babiš je životně napojen na Evropskou unii. To víme všichni. Málo už lidí vědí, že postavil na úvěr z Deutsche Bank, Goldman a Sachs a dalších bank z úvěry za 1 200 000 000 euro největší továrnu v Německu, to stavěl na umělá hnojiva, aby ovládl ten velkoobchod s těmi umělými hnojivy v Evropě. Pokud by Angela Merkelová, která zásadně odmítala vlasteneckou stranu a řídí Německo celou Evropskou unii, co si budeme povídat, pokud by luskla prstem a Babiš ji neposlechl, tak by mu ty banky zlomily vaz. On by přišel o všechno. Nejen o tu fabriku v tom Německu. On by přišel o Agrofert, o všechny firmy tady. Takže se v rámci půdu sebezáchovy musel otočit, i když moc nechtěl, na ČSSD, jak mu to bylo nařízeno. Protože ČSSD už za Sobotky doslova poslouchalo rozkazy z Evropské komise, z Evropské unie, od Angely Merkelové, z Německa. A to, jak to dopadlo, tak bych nedával, znova opakuju, Andrej Babiš není můj šálek kávy, ale nedával bych tohleto za vinu špatné rozhodnutí Babiše. Ono mu nic jiného nezbývalo. Špatné rozhodnutí je na nás, na českém národu, na českých voličích. Když jsme viděli za Sobotkovy vlády, co to je sociální demokracie za hajzly, kam nás stáhnou, podívejme se, litium, to je v pytli. Jenom díky Sobotkovi a tomu ministru, který tam byl jenom na to, aby podepsal memorandum a prodali Geomet. A přesto ho volil národ tak, že se do parlamentu nebo do sněmovny dostal. Volilo ho tolik lidí, že získali 7,5%. A to jim stačilo. Takže na koho teďka tady by nadávali? Na Babiše? Babiš, prosím vás, nemohl dělat nic jiného. Vždyť on, Sobotka, aby jeho vláda v Chovancem i s Hamáčkem ho vyhodili, odvolali a ponížili půl roku před volbami z ministerstva financí za minulého mandátu, teda volebního období. Takže on neměl jediný důvod jít a nemá je rád, ale musel. Takže Zbych to trochu ten článek opravil. Nebylo to nejhorší rozhodnutí Andreje Babiše, bylo to rozhodnutí, které musel na rozkaz Evropy a Merkelové udělat. No tak politika je špína, tak mimochodem vůbec... bývalého ministra Havlíčka zaměstnal Babiš teď jako poradce, nebo ve své vládě zaměstnal ho, takže ale, ono je to opravdu jako... Ale hlavně tady vidíme další věc. Oligarchové nepatří. By neměli chodit do politiky. Ano, to je úplně zásadní věc. Protože jsou vydíratelní. A každý vydíratelný člověk poslouchá. Kdyby tady nebyl oligarcha Babiš, ale byli tady politici, kteří jsou neúplatní, tak by Česká republika měla v Evropě daleko lepší jméno, než má teď. Prostě obchodník do politiky nepatří, protože samozřejmě tam bude vždycky docházet ke střetu zájmu. On má svoje nějaké zájmy a ty nemusí být v souladu s zájmy České republiky. A to je, myslím, vůbec nejzásadnější věc. I když na druhou stranu Andrej Babiš je premiér, který přece jenom se brání tomu vlivu té Evropské unie, fiskvóty a tak dále, podporuje V4 a má dobré vztahy třeba s Orbánem a tím pádem se znechutil, znelíbil Evropské unii a proto si zaplatila a oblbil Soros, CIA a další norské fondy milion chvilek a snaží se o pražský Majdán. O nic jiného to nejde. A znova jsme u té zásadní problematiky. Oligarcha je vydíratelný a nemá v politice co dělat. To je pravda, s tím já naprosto souhlasím, taky jsem o tom mluvila, ale tady máme ještě i další problém, že tady není nikdo tak schopný, koho by lidé zvolili. Tady v podstatě neexistuje jiná alternativa. Neexistuje alternativa, protože a to je další v podstatě nesmyslnost těch milionů chvílek. Oni, o co jim jde? Zrušit legitimní, svobodné, demokratické volby, výsledky těch voleb. Vyhodit premiéra, vyhodit prezidenta a dosadit tam správné loutky. Oni by chtěli dosadit na prezidenta pana Drahoše, oni by proto i pan senátor Láska dělá ty své nesmyslnosti, oni by chtěli vyhodit premiéra Babiše, ale na jeho místo chtěli dosadit Kalouska nebo Fialu, Petra Fialu a podobné neúspěšné politiky, kteří to tady vedli o 10 k 5 a lidé je doslova nenávidí. A pokud by se tento účel Majdanu v Praze a milionu chvílek není nic jiný, milion chvílek není nic jiného než pražský Majdan, barevná revoluce, která třeba byla úspěšná v Bratislavě, kde to nevydržel Fico a odstoupil, i když měl 30% výsledek volební. A Pellegrini je daleko vstřícnější, než byl Fico vůči Evropské unii. Tak pokud by se toho dosáhlo, teď nemluvím o prezidenta, na toho nemají, ale Babiš odstoupil, tak jsou tady 2, 3 možné cesty. Za prvé, a prezident Zeman to řekl, pokud by tato vláda padla, znova ho jako vítěze voleb pověří, aby se sestavil vládu a bylo by tady bez vládí dalších půl roku nebo rok. On by teda, to už by bylo po třetí a on by samozřejmě to hnutí, ano, pověřil sestavením vlády v osobě pana Vondráčka. Nemusel, protože tato vláda vládla a dala demisi a on může poslat toho. To je něco úplně jiného, to je na další debatu. Bylo by to, kdyby nebyla ustavená po volbách 2 vlády, tak se dělá prezident, pověřuje vítěze voleb a potom může předsedu... Jako v třetí variantu, a to je to, o čem jsem mluvila. Ale toto je jiná situace, to není po volbách, ta vláda tady už 2 roky vládne. A on by ho mohl pověřit, tak asi je to na prezidentovi. Ale vím, že o této možnosti se druhá cesta je ta, že by vládla úřednická vláda, to znamená, že by tam byl zase asi Rusnok, který ho by jmenoval prezident Zeman. A třetí cesta, že by byly předčasné volby. A dopadly by naprosto stejně, jenom s tím rozdílem, že ti vlastizráci ČSSD, TOP 09, KDU ČSL, STAN a možná i KSČM už by se tam nemuseli dostat. A že by tam byli opravdu jenom Piráti, SPD, možná by se tam dostala Klausova Trikolora a ODS a to by bylo všechno. No tak samozřejmě tato situace připomíná Damoklův meč, který visí nad ČSSD a to je také důvod, proč ČSSD bude se opakovaně snažit setrvat v této vládě. A škodit státu. A přesně tak. A ona má takovou možnost, nebo ČSSD jako takový má možnost vlastně ještě pořád manipulovat podle notiček od Sereše. A manipuluje. Přesně tak, jo. Má ministerstvo vnitra, podívejme se na to, jak demonstrace probíhají, tam jsou i členové ČSSD zastoupený. Ještě tam je jedna cesta, to jsem zapomněl, a to, že by rezignoval Andrej Babiš jako osoba sám a tím pádem by u vlády právo sestavitele premiéra by mělo ANO a pak by to dělal s největší pravděpodobností pan Faltýnek a co by se změnilo? Andrej Babiš by byl poslancem, tomu nikdo nemůže sebrat ze zákona a řídil by pana Faltýnka ze zadu. Nezměnilo by se, jako Agrofert. Nestalo by se vůbec nic. Takže celé ty demonstrace milionů chvilek jsou na dvě věci. Na nic a pro kočku. A hlavně jsou vedeny negativně, ty emoce negativní, které tam jsou podporovány, to je něco šíleného, to je posilování, kolektivní posilování nenávisti vůči někomu. A kdo tam je. V mnoha případech jsou tam právě studenti. Já jsem se setkala s matkou dcery, která tam také šla demonstrovat. Matka ani o tom nevěděla, prostě to ve škole zařídili, odvezli tam děti, takže takhle to chodí a děti byly rády, že se ulily z vyučování. Tak je to manipulace. Politika do škol nepatří a mělo by se na tom velmi tvrdě na tom trvat. A ještě jedna věc tam je, Soňo. Nedoštudovaný student, 25-letý, další zrzoun, zrzavej potkan dvě, tak ten si tím hrozně pomohl. Protože dostává, tam se mu lejou miliony. A on, stejně jako Šimon Pánek, teď bude v balíku. Ano, je to nadějný politik. Takže je to člověk, který si vydělává tím, že svolává ty demonstrace, tak si vydělává hodně, ale opravdu hodně peněz, který mu tam ještě někteří čeští lidé, hlupáci posílají, aby se měl o to líp. Mě velmi překvapilo, kolik těch hlupáků existuje. Opravdu jsem zaplakala nad českým národem. Podíváme se na další zprávu. Armáda chce narychlo. 1200 vozů. Ministerstvo financí je proti. Armáda chce urychlit nákup nových terénních osobních vozů, protože vojáci často jezdí sovětskými auty UAZ, jež používají už skoro půl století. Prosadila si proto na Ministerstvu obrany, aby pořízení až 1200 vozů za 1,6 miliardy korun o několik let uspíšilo. Vedení rezortu obrany odsouhlasilo, že výběrové řízení proběhne již letos. Hladký průběh zakázky ale překazilo Ministerstvo financí, které se zdráhá nákup Ministerstvu obrany povolit. Důvodem je, že podle rozpočtových pravidel a schváleného armádního plánu vyzbrojování měl nákup proběhnout až v roce 2023. Ministerstvo financí doporučilo Ministerstvu obrany přesunout realizaci předmětné zakázky do navazujícího programu, případně požádat o změnu dokumentace stávajícího programu, poznamenala pro právo Šárka Šmolíková z tiskového odboru Ministerstva financí. Ministerstvo obrany uznává, že přípravu zakázky uspíšili. V původních plánech byla náhrada terénních vozů plánu v roce 2023, ale velení armády považuje za důležité její urychlení a proto terénní vozy zařadilo mezi nákupy už pro letošní rok. řekl Právu mluvčí obrany Jan Pejšek. Dodal, že armáda by chtěla první dodávku vozu už příští rok na podzim. A teď se rozhoduje, co vlastně jako za auta by to mělo být. Jeepy, Toyoty či Mercedesy. Tak to je otázka. Skutečně z toho budou mít bolavou hlavu, protože všechny ty auta jsou úžasná a už se na ně těší, protože do těch misí, do zahraničí jich bude skutečně potřeba. Tak to říkám ironicky. Tady byl dokumentární pořad rybáře Jakuba Wagnera, který jel za rybama na Sibiř, na Dálný východ. A tam nejsou cesty. A on říkal, že jediné vozidlo, které tam jezdí 30-40 let a dokáže tam jezdit, je UAZ. Všechny moderní terénní SUVčka a offroady, japonské, americké, všech možných značek, tam nevydrží ani jednu sezónu. Ale UAZy, který si každý šikovný řidič spraví kladivem, jezdí pořád. Je to strašně pitelné, jednoduché a nezničitelné auto. Podobně jako naše vejtřasky. Já jsem se bavil s lidmi, kteří byli v Afganistánu naší polní nemocnici a měli tam vejtřasku. A Američani se jim smáli, mají moderní auta, všechno, jasně, vejtřaska. No a potom jeli přes nějaké duny, přes nějaký vysoký písky, tam říkali na té tiskovce, to bylo už když se seděl u kafe, a ty jejich slavné auta tam zapadly. Tak říkali, že se budou muset pozvat někde tanky nějaký. No a tak český kontingent vzal ty svý vejčasky, který tam měla, to byly prosím skříně, které jsou těžké, ty skříňové. A všechny je vytáhala, ta vejčaska. Ty Američani tomu nechtěli věřit. Říkali, no tohle to jsme ještě neviděli, protože žádné naše auto se s tím neporadilo. Vejtřaska vytahovala všechny zapadlé americké vozy. Z UAZy je to něco podobného. Takže a druhá věc, no on přece pan Trump prohlásil, že se musí kupovat americká výzbroj a zvýšit ty náklady na výzbroj, aby Američani vydělávali. Abychom zachránili americkou ekonomiku. Přesně tak. A kdo nejvíc vydělává? Vojenský komplex. Průmyslový vojenský komplex. Takže proto, jak vidíte, takhle posloucháme Američany, americkou ambasádu, že okamžitě upřednostníme nákup zahraničních vozů, protože ty UAZy, které by tady jezdili ještě 20 let a bez problému, tak se musí vyměnit. A jsem přesvědčen o tom, že to budou nějaká americká vozidla. Takže jim to zaplatíme z našich daní, přesně, co tak říkáš. Tak a teď tady mám zprávu pro všechny motoristy. Podíváme se na Perský záliv očima motoristů. Blíží se soudný den pro OPEC, toť otázka. Na trhu s ropou bude nyní díky dění v oblasti Perského zálivu velmi horko. Perský záliv se neustále omílá. Mluví se o tom, že tam byly napadeny 2 tankery před nějakým časem, asi 14 dny. Také se jednalo o false flag, jako i v současné době, v tom druhém případu. Tady je zájem vyprovokovat válku s Íránem. A svět už ví, o co se jedná. Nicméně ta situace je tam skutečně hodně horká. Takže na trhu s ropou bude nyní díky dění opravdu hodně horko. Takový názor vyjádřil Cyril Widershoven na stránkách specializovaného serveru Oil Price o napětí v Perském zálivu kvůli útokům na tankery. Neznámý útočník poškodil 2 ropné tankery v Ománském zálivu. Region je na hraně výbuchu, píše Witzhoven. Nejdříve 3 lodě nedaleko emirátského přístavu, to bylo minulý měsíc, zřejmě zatím stál Irán. Nyní útok na 2 tankery v Ománském zálivu, tankery naplněné ropou a chemikáliemi byly zasaženy zřejmě torpédem, poněkud nad ponorem, ale Je možné, že za útoky stojí Írán, který to ovšem odmítá, nebo někdo z jeho regionálních spojenců. Ropný trh je v šoku, píše dramaticky Weidershoven. Analytici neočekávali vojenskou eskalaci mezi Íránem a jeho arabskými sousedy. Ceny ropy šly nahoru, protože roste riziko regionální konfrontace, přičemž ohrožena může být část dodávek ropy i plynu, které směřují do Asie. Terč byl tentokrát určen dobře, myslí si ropný analytik. Byly to západní tankery naplněné i takovým metanolem. Jestliže skutečně udeřila torpéda, pak to znamená už hodně chytrý plán, který by ovšem mohl vyústit ve vojenskou konfrontaci. Je potřeba zjistit, že tanker byl skutečně zasažen dvakrát během 3 hodin. Pak by za útokem byla asi ponorka nebo něco, co se schová před radary. A to vypadá na stát, ne na nějakou organizaci spřátelenou s Íránem. V regionu se pohybuje americká námořní 5. flotila. Weidershoven upozorňuje, že na trhu s ropou bude pořádně horko a že by analytici měli pozměnit svá tržní očekávání. Trhu bude znovu dominovat geopolitika a mocenské soupeření v regionu Blízkého východu. Hodně se mluví o možnosti oslabení poptávky, ale málo kdo se dívá na to, jaké problémy má nabídka vyprodukovat správnou kvalitu a objemy ropy, které trh žádá. Kde se může konflikt odehrát? Asi to nebude sám Perský záliv, on to může být Ománský záliv spojený s Hormuzem, tedy průlivem, klíčovým bodem pro dopravu ropy, nebo s Bab el-Mandábem na jihu Jemenu. OPEC Plus není v souladu, zda prodloužit snížení těžby, ale Írán koná. Je jasné, že to ukazuje na ochotu Íránu navýšit tlak na maximální úroveň. Pokud se skutečně ukáže, že za útoky stojí Írán, pak jistě bude Riád i Abu Zabí. Už ní mají sporů s Íránem víc než dost ohledně strategie OPEC. Geopolitika je zase velice důležitá. Poptávka taky nikam nezmizela, ale hrozby narušení dodávek jsou na stole. Není to americká břidlice, kdo bude dominovat titulkům novin, ale konvenční regionální mocenská politika. Takže Vladimíre, tolik kolem ropy se to všechno točí. Je to v podstatě zájem určitých gigantů obrovských, jak ukočírovat celou tu situaci tam ve svůj prospěch. Už za Baracka Obamy a ministrině zahraničí Hillary Clintonové, neboli, já to říkám opačně schválně, že jo, takže Hillary Clintonové, tak bylo vytipováno 7 států, které musí Spojené státy zničit, aby se dostali ke světovým zásobám ropy. Kromě dalších států, které zase vadily někomu jinému spojencům, například Saudům, a to je Jemen. 6 států zničili, zbývá 7 a to je Irán. Irán má však smlouvu, a už jsme se o tom tady bavili, s Čínou. A teď se podívejme na tu idiocii amerických provokatérů. Je to naprosto stejný scénář, jaký byl před, já nevím, 50 lety, nebo kolik to bylo, v Tonkinském zálivu. Teď to odtajnili, když si sami sestřelili nebo torpédovali jeden torpedoborec a hodili to na severní Vietnamce. Tady je to podobné. Proč by pro boha Iránci stříleli nějaké torpédo, a k tomu se ještě taky dostanu, na tankery, které vezly jejich tovar do Japonska. Japonsko přitom je jeden z mála států, západních států, které od nich berou plyn a ropu, a dokonce to bylo v době, kdy tam byl ministerský předseda Japonska, jednal v Teheránu o zlepšení vztahů obchodních i ostatních, tedy jako myslím i vojenských, mezi Japonskem a Teheránem. Proč pro boha by tohle to dělali? To je jedna věc. Druhá věc. Ministr Pompeo prohlásil, to je taky idiot, že to byly torpéda. Ale na videách je vidět, že to byly, a podle podle očitých svědků, námořníků z těch tankerů, že to byly létající objekty, to znamená rachejtle. A zasáhli nikoliv jako torpéda pod čarou ponoru, jak si říkala, ale zasáhli je nahoře na palubě. Já jsem přesvědčen, 100% přesvědčen, že to byly americká provokace, americké rakety menšího, kratšího doletu vypálené z ponorek, protože u toho 5. svazu, myslím, že to je 5. svaz, který tam se v tom Perském zálivu pohybuje, tak jeho součástí je asi 7 nebo 8 ponorek. Zkrátka takhle, abych neříkal, několik ponorek. A takže toto je podle mého názoru opravdu stejný scénář jako Tonkinský záliv ve Vietnamu a za účel má vyprovokovat záminku pro útok na Irán. Ale stejně jako ve Vietnamu dostali Američani na zadek, a to jsou slušnej, protože se tam na severovětnamce pomohla jim jak Rusko, tak Čína, tehdejší Sovětský svaz, tak dneska mají Iránci, a nejsem na straně Iránců, je to fundamentalistický islámský stát, kde jeden z nejtvrdších islámských způsobů, ale nelíbí se mi, že stát, který ten svůj islám nevyváží do Evropy, nechce tady islamizovat tak jako třeba ostatní a chce být v klidu, chce obchodovat, jenomže Američani ho potřebují zničit. A já jsem zvědav, co na to řekne Čína, která má v současné době novou smlouvu i s Ruskem, i s Iránem. Takže pokud se to nepodařilo proti Ruské federaci na Ukrajině zásluhou opravdu rozvážné politiky Vladimíra Putina, pokud se to nedopadlo v Jihočínském moři, tak podle Babi Jagy, nebo jak se jmenovala ta vědma, tak ta válka vypukne někde na Středním východě. Tak uvidíme, jak to bude vypadat, jestli záleží teď na politicích Číny a Ruska, jak se postaví k tomu problému celému. Rusko se zatím k tomu ještě nějak nevyjádřilo a čeká se. Ale tady už byly ty ataky na Irán ze strany Donalda Trumpa už před nějakým časem, když zrušil smlouvu ohledně nešíření jaderných zbraní a programu, zrušil dohodu, atomovou kterou dohodu, uzavřel Obama s Iránem, tak ji jednostranně ji vypověděl a vyhlásil sankce vůči Iránu. Takže je tam jasné gradování toho nepřátelského pohledu vůči Iránu, a jak jsem tam i četla, tak jak vidíte, tak jsou tam takovéhle útoky na tankery s cílem ještě vyostřit tu situaci, která tam je. Ten Perský záliv je prošpikovaný vojenskými plavidly, jsou tam znepřátelené strany, je tam velice komplikovaná situace a vždycky jde o peníze a hlavně o ropu, a protože Irán vlastně vlastní druhé největší naleziště ropy na světě, a to velice kvalitní ropy. Je to ta ropa typu Brent, to znamená, že se nemusí tak čistit jako venezuelská. Nemusí se ředit už. No. Takže asi takhle k celému tomu. Ono ještě je tady jedno nebezpečí, že Irán dokonce vyhrožoval, ale je tady i taková možnost, že by mohl uzavřít právě ten hormuzský průliv, který je poměrně úzký. A je jeho. A přesně tak, a spadá do teritoriálních vod Iránu, což je pro Irán, je to vlastně jeho benevolence, že tam nechává ty lodě takhle plout. Ano, hormuzský průliv je v teritoriálních vodách, patří Iránu. A pak mě ještě napadla další věc. Pokud bys toho uzavřel, tak by tam tak zkomplikovali Iránci tu dopravu směrem teda severní polokoule, jižní polokoule, že by se z toho ty Američani zbláznili, museli by to obeplouvat. Oni zatím to využívají, tuto cestu. Iránci vlastně teď prodávají do Asie tu svoji ropu, přestože je na prodej udělaná sankce, Amerika ho uvalila na Irán. A právě ale Japonci na to kašlou. Přesně tak, oni mají dobré vztahy. A oni si budou střílet do svého spojence, teď je to nesmysl. Japonci mají dobré vztahy s Iránem a možná proto to odnesla ta japonský tanker kvůli těmto dobrým vztahům. Je to možná i právě proto taková jako malá pomsta Japonsku. Ale teď mě napadlo ještě, že Američané v Afghánistánu jsou poraženi, jsou tam někde, nechce se jim odejít, asi vzhledem k tomu, že v Iránu jsou obrovské plantáže drog. Afghánistán. Teda pardon, v Afghánistánu. No tak a Irán je hned vedle. Ale Vladimíre, Irán, oni by mohli, pokud budou odtamtud nuceni odejít, tak Irán tím, že je vedle a je tam dokonce vybudovaná, v současné době se tam buduje železnice, jo, z přístavu až do Afghánistánu vede. Takže by vlastně oni se přesunuli jen vedle do toho Iránu. Když už teda prohráli v Afghánistánu, tak by to měli jednoduché. Hned k sousedovi celou veškerou techniku by mohli přesunout. Jenomže to by bylo zase na dlouhé lokte, protože vypěstovat makové pole se musí udělat. A pokud by Irán se bránil, tak tam mají drogy zakázané, takže tam by Američanům pšenka nekvetla. Když to tady z Afganistánu, tam posílají den co den letadlo, vojenské letadlo plné surového opia. Ano. Protože na tom participují na kšeftům s drogami. To je známe, proto se tam drží. Oni tam podporují tento obchod a vůbec celou tu zločineckou organizaci. Asi o 70% za dob okupace, nebo za 7-18 let dneska války s přítomností Američanů v Afganistánu, tak asi o 80% zvedla se produkce surového opia v Afganistánu, než byla předtím. A proto je docela paradox, když já jsem se dočetla v článku, že tady objevili, že my tady jíme mák a že vlastně Američané jsou vyděšení, že my smíme jíst mák. Přesně tak. Oni ho nesmějí jíst, vážení. My tady jíme drogu, takže oni to vůbec zřejmě neznají. Oni to akorát vědí, že se z toho teda vytěží. Nevědí o tom vůbec nic, jaká tady je tradice vlastně pěstování máku, nehledě, že ten mák určený na drogu je vlastně, to je bílej mák, to je jiný, než my tady máme. I když jsem, musím říct, ho ochutnala, ten bílej je taky dobrý, ale je to tak, že my tady máme něco jiného. Mák jako takový je neškodný. Tam nezralý makovice se nařezávají a z toho vytejká to opium právě, nebo ta stachná hmota. Jo, z máku, z těch semínek. To je jenom, že ty Američani jsou tak zbrblí, že už ani mák nejedí a jsou vyvalení, že my ho tady smíme jíst. Je to takový paradox. Takže asi takhle. Vzhledem k tomu, že se nám nachýlil čas, já už tady nebudu otevírat další zprávu. Budeme pomalinku končit makovým polem a doufám, že si, vážení posluchači, dáte rádi makovou buchtu. Já ji osobně mám velmi ráda. Veď, Vladimíre? Není nad buchty s mákem. Není nad buchty s mákem. Ty Američané říkají, co chtějí. No a protože na tom vydělávají prodavači, no tak asi pustíme tady taky jednu písničku o prodavači, i když neprodával mák nebo heroin, ale prodával něco jiného. Byl to zřejmě skvělý prodavač. A hlavně prodával svý nádherný písničky. No, tak to byl Michal Tučný. To byl ten úžasný prodavač. Tak a ty máš ještě za já ještě tady mám takové dvě věci, které mám vyřídit a za prvé vás pozvu na načtený článek od Petra Žantovského. Dvě první části glosy jsou opravdu zajímavé, a takže doporučuji a pokud to vydržíte až do konce, tak na vás čeká román a sice 7 let v Tibetu. Tak je to moc pěkná knížka, je pěkný i film a pokud jste ho viděli, líbil se vám, nebo to vůbec neznáte, tak doporučuji to zajímavé čtení. Tak a to je ode mě. Hrál tam Brad Pitt? Hrál. Že jo? Ano, ten film byl velice povedený a ta knížka má být ještě lepší. Já nevím, já jsem ten film viděl jenom v ukázkách, já na ty americké filmy nekoukám a knížku jsem nečet, takže nevím. Takže budeš poslouchat, veď? Nebudu průslehnout. Dobře, takže vážení a milí posluchači, já se s vámi loučím. Přeji vám, aby příští týden byl pro vás pozitivní a uvidíme, co se všechno zase bude dít, jak ty dějiny světa budou pokračovat. Mezi námi nic radostného to není, tak doufejme, že bude aspoň pěkné počasí a že se ohřejeme. A trochu zaprší. A hlavně, abychom nemuseli zalívat. U nás totiž žádné bouřky velké nebyly. U nás spadlo pár kapek. Všude ve tom, tady Polabí, ohromné bouřky, všude možně. Tady u nás na Kladensku spadlo opravdu pár kapek, které se vypařily ještě dřív, než mohly zavlažit půdu. No, je to tady opravdu takové s tím deštěm jako chudé. My tady nemáme nějaké velké my jsme tady ve Sláškovém stínu. Přesně tak. No, tady bohužel možná, že by to chtělo prostě víc, ale na druhou stranu si musíme říct, že díky tomu, že nebyly žádné kroupy, tak není poškozená. No, předčasně sklizeno. Tak. Na to zkrátím. Takže to je od nás všechno. Mějte se moc fajn. Přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne a dobře se vyspinkejte a brzy naslyšenou. Dobrou noc.